Jak děláš ne, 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 ne. Mariánko. Jak děláš ne, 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 ne. Ne, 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 udělej. Ne, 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 ne. A ukážeš, jak jsi veliká? Takhle je veliká. Ta je veliká. Máš ručičku, viď? Takhle veliká. Je bobra? Děláš bobra. Jo, děláš. Jo, děláš. Dělej hají. Dělej hají. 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 To je šikovná holka. A šijem ty boty do roboty. Nemůžeš, viď? Tak počkej.